Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího dílu podcastu UJEB a tentokrát mám vedle sebe opět velmi zajímavého hosta. Opět je velmi úzce spojen s Univerzitou Jana Evangelisty Purkyně a naším hostem je magistr Martin Krsek. Martine, ahoj. My jsme si řekli, že si budeme tykat. Ano, teď vlastně to je ano, premiéra, že tykání, tak já jsem ahoj, Martin. Ahoj, ahoj, David. Současně, i když je pandemická situace a natáčíme bez roušek, tak dneska jsme oba dva byli na testech, to znamená, můžeme říci, že jsme udělali to podstatné, to, co dneska je důležité, to znamená, máme oba dva negativní testy a protože chceme ten úzký kontakt s našimi hosty, tak proto jsme dneska bez roušek. Já Martina představím jako všechny naše zajímavé hosty, takže Martin Krsek je vedoucí oddělení historie, kurátor sbírek techniky a vojenství, no a pracuje zde v Ústeckém muzeu. No současně vím, že je ženatý, má dvě dcery a je ještě něco potřeba, Martine, abych tě představil, aby hosté věděli, s kým dneska budou mluvit? Možná vždycky se jako s mým jménem pojí přízvisko Patriot, tak ano, jsem velký ústecký patriot. No a o Ústí nad Labem se dneska budeme bavit a já jsem velmi rád teda, že se budeme bavit vlastně s historikem o vlastně městě, pro který je patriot, takže to je dneska si myslím velmi, velmi úžasné. Martine, já začnu hned na úvod, protože vím, že ty jsi absolventem Univerzity Jana Evangelisty Purkyně. Můžeš nějak zmínit takovou tu vlastně historii, dá-li se to tak nazvat, tvého studia na univerzitě a současně, jestli tam je dneska ještě nějaká vazba k univerzitě? Já se vlastně přiznám, že moje cesta k studiu historie je trošku krkolomnější. Já jsem nastoupil na denní studium až v nějakých 28 letech, když jsem tedy už měl za sebou pár let kariéry v novinách, pracoval jsem v regionálních novinách, psal jsem i pro různé časopisy. No a začal jsem studovat na volné noze, s tím, že jsem studoval jsem začal denní studium, ale na volné noze jsem tedy začal dělat novinařinu, bylo trošku těžší ze začátku se uživit, nakonec se podařilo. No a to studium mě hrozně naplňovalo, historicky byla můj koníček, vlastně už jako novinář jsem se věnoval řadě historických témat ve svých článcích a byla to pro mě velká zábava studium na UJEPu. Mm-hmm. A ty jsi absolventem teda Filozofické fakulty? Ano, já jsem teda ještě ten pamětník, který nastoupil v době, kdy Filozofická fakulta se teprve rodila, takže jsem začal na Pedagogické fakultě, pak to byl Ústav volební studií, nakonec teda Filozofická fakulta. Ten můj obor, kterému jsem se věnoval, byla nejdřív regionalistika a pak specializace na stavební historii. Mm-hmm. My děláme občas i rozhovory, nebo já tomu říkám, že děláme rozhovory s různými osobnostmi. Je nějaká osobnost univerzity, která se na tebe zapůsobila takovým způsobem, že tě i ovlivnila, na kterou vzpomínáš ještě v dnešní době, některé jméno? No, tak já samozřejmě asi na první místě musím zmínit Kristýnu Kajzrovou, jako svoji pedagožku, ale hlavně teda přítelkyni a ono vlastně, to sice jako nejsou úplně kmenoví pedagogové, ale velmi úzký spolupracovníci také s univerzitou a to je Vladimír Kajzr, bývalý ředitel archivu a samozřejmě Václav Houfek, náš současný ředitel muzea. Velmi známé jméno. Ano, ano, a bývalý tajemník muzea, to jsou lidé, kteří mě opravdu hodně ovlivnili v těch mých počátcích, to jsou lidé, za kterými jsem chodil jako novinář pro rozumy do článků a oni tvrdí, že se mě vychovali a kultivovali. Takže dalo by se říct, že už na té univerzitě v podstatě se jako zrodilo to, že v současné době si tady, už tam jako to studium tě natolik ovlivnilo, že si věděl, že se z té novinařiny jako utečeš přímo sem do muzea? Dá se říct, že jsem vlastně z té novinařiny úplně neutekl a ani možná dodnes ne, ale je fakt, že ta moje vazba k muzeu vlastně už byla velmi pevně vybudovaná v té době z mé novinařiny. Můžu říct, že jsem vlastně asi byl už trošku i neobjektivní, takže už jsem se podílel na vernisážích, už nejen tím, že jsem o nich referoval, ale už jsem jako dostával i určité role. A samozřejmě to vždycky bylo právě, řekněme, takové poňoukání od těch mých budoucích kolegů a vždycky, když jsem s nimi někde seděl v hospodě, kecali jsme o té historii a říkali, ty se musíš nejdřív vzdělat, aby se to mohl psát a furt píšeš nějaký chyby. Takže to ano, od začátku vlastně už jsem věděl, že se tomuhle oboru chci věnovat, že budu pracovat přímo v muzeu, to jsem samozřejmě si nemohl malovat, ale v posledním roce mého studia se vyskytl
vyskytlo v muzeu místo v rámci projektu o dokumentaci antifašistů, takže jsem vlastně už byl vlastně přijat do sebře toho stavu a také vlastně v tom období docházelo velké generační výměně v našem muzeu a já jsem vlastně nahradil kolegu, který odcházel do důchodu vlastně plynule, takže jsem z toho projektového místa, kde jsem byl asi rok, jsem potom přešel už jako na trvalý úvazek do, jako kmenový zaměstnanec muzea. Je třeba ještě teďka nějaká vazba s univerzitou? Funguje tam něco ještě? S univerzitou samozřejmě mé vazby fungují pořád úzce, řadu svých pedagogů využívám pro svoji práci jako zdroje informací. Je to už i naopak, takže jsem se podílel na několika různých vědeckých projektech s univerzitou. No a občas mě nějací kolegové požádají o nějakou asistenci při třeba svých exkurzích či něčeho takového, to jsem řekl, rád dělám. A nejpevnější, nejužší moje provázání s univerzitou je tedy moje, můžu říct, pedagogické místo na univerzitě třetího věku, kde už když skoro 10 let učím regionální historii a je to hrozně příjemná práce. To jsem se chtěl zeptat, protože u nás vlastně máme, já vždycky říkám, že naše univerzita je kouzelná v tom, že my máme vlastně teenage univerzity, což je vlastně ta univerzita pro ty nejmenší. Potom máme tu klasickou, to denní studium, že jo, potom máme samozřejmě kombinované studium a pak máme vlastně i tu univerzitu třetího věku a to jsou vlastně lidé, kteří nezanevřeli na to vzdělání a stále se vlastně vzdělávají. Jaké to je učit na té univerzitě třetího věku? No, vždycky, když to vyprávím svým kolegům, kteří učí na té klasické univerzitě, ty klasické studenty, tak mi závidí, protože samozřejmě ti mý studenti jsou v té škole, protože je to tam baví, je to vlastně, řekněme, nejen to vzdělávání, ale je to i určitá společenská událost. Mám velmi pěkně navštěvované přednášky kolem 100 posluchačů. A když mám přestávku, tak vlastně ani si nestačím odpočnout, protože mám štrůdl u katedry a tam tedy mi ti přináší různé dotazy, ale zároveň i různé příspěvky, protože jsou to přece už pamětníci, že můžeme říci. A také můžu říct, že jsem vlastně i získal řadu zajímavých darů pro naše muzeum do sbírek. To věřím, to jsem se chtěl zeptat, jestli vlastně ta struktura těch studentů té univerzity třetího věku, jestli je vlastně spíše jako laic. To znamená, že zajímá jako taková ta, řeknu to možná hloupě, ta povrchní historie, anebo jestli to jsou opravdu odborníci, kteří jako zajímají jako už takové ty detaily, nebo jestli to je taková všelchuť, že to je tak i tak. Je to určitě tak i tak, jsou tam často už vysokoškolsky vzdělaní lidé, kteří mají chuť na nějakou nástavbu, ale já musím samozřejmě říct, že ta univerzita třetího věku není o vyučování, je to spíš o rozšiřování obzorů, takže samozřejmě se snažím, aby ty mé přednášky byly zajímavé, jak už tematicky, tak pojetím. A říkám tomu vlastně spíš takové jako předávání příběhů. Já velmi miluji ten termín genius loci, protože ho považuji za velmi důležitý. A vlastně ty moje přednášky jsou takovým kříšením duchů těch různých míst. Já si myslím, že tady se ti asi hrozně hodí vlastně ta tvoje novinářská vlastně, když to řeknu, hloupě minulost, s tím, že vlastně předávat tu historii jako populární formou je velké umění. A současně je to právě to, co ty lidi hrozně baví. Protože já se přiznám, že jsem četl některé tvé články, když jsem se připravil na dnešní rozhovor. A musel jsem říct, že se mi hrozně líbilo vlastně předání těch zásadních informací, které v tom zazněly, ale současně takovým jako čteným textem. A to je si myslím, že velmi, velmi zajímavé, takže rozhodně až možná, kdyby byla ta příležitost, že bych se velmi rád zúčastnil té tvé přednášky, protože myslím si, že ta historie je velmi kouzelná a přiznám se, že mě baví, takže to by bylo dobrý. Já se malinko vrátím k té současnosti. Jak už jsem zmiňoval, jsi vedoucí oddělení historie, kurátor sbírek techniky a vojenství. Můžeš mi říct, co je vlastně jako předmětem té tvé práce, kdyby jsem nevěděl vůbec, jak to tady funguje, co vlastně děláš tady v tom muzeu? Je to strašně pestrá práce, většina laiků si představuje muzeum vlastně jenom prostřednictvím těch výstav. Jo? To znamená, teď vlastně, když jsme v zavření v muzeu, tak vlastně se mě i lidé tady, co tam děláte v muzeu. Ano, to se nás ptali ve škole taky. Žádnou výstavu, přesně žádnou výstavu nestavíte.
ale naše práce je velmi široká, my samozřejmě řekněme, dokumentujeme věci v terénu, ale pracujeme se sbírkami, ty předměty samozřejmě se zase popisují tady, zařazují se do sbírek, dělají se různé samozřejmě jako vědecké práce, které pak zahrnují jak samozřejmě tu práci sbírkami, tak tu práci v terénu, sběr těch dat v terénu. A teď to samozřejmě zní všechno strašně jako nekonkrétně, ale opravdu je to tak, že když tam někdo zavolá, že se třeba někde, já nevím, ruší nějaký provoz v továrně, ano, tak prostě my přijedeme, vezmeme sebou kameru, fotoaparát, vezmeme si montérky a jdeme, řekněme, odmontovat nějakou část, která bude tu výrobu připomínat, zdokumentujeme ten provoz, tak aby pro budoucí generaci vlastně zůstala zachovaná tady ta stopa. Jsme vlastně částečně i stěhováci, protože občas ty předměty váží několik set kilogramů, takže to je také taková dovednost pro muzejníka, která je důležitá. Samozřejmě ta velká role je ta role popularizační, protože nejde o to jenom ty data sbírat, nebo ta data sbírat, ale také o to samozřejmě ta data zpracovat a umět je předat veřejnosti. Teďkon teda v rámci té pandemie jsme velmi, řekněme, zasílili práci s těmi internetovými médii, takže dost často jako máme v takové různé facebookové seriály, kde tu historii připomínáme. Takže je to skutečně jako záležitost samozřejmě, a teď to není jenom, teď mluvím jenom o historii, jo? Ale my tady máme přírodovědné oddělení, tady máme, jo? Máme tady samozřejmě knihovnu, máme tady archeologické oddělení, a zároveň samozřejmě všechna ta oddělení jako vzájemně kooperují, protože si v mnoha věcech musíme vypomáhat, tak je to takové, opravdu říkám, je to velmi, velmi pestrá práce. Mm-hmm. Já jsem viděl dokonce, že tady, když se bourala ta zástavba, tak vím, že jste tam vrali nějaký cedule s nápisem ulice, nebo něco takového. Viděl jsem to někde v novinách, že to proběhlo. To byla ten nejlehčí předmět, který jsme odsud odmontovali, nápis té ulice, která teď vlastně zanikla. Ale my jsme se snažili samozřejmě zachovat i nějaké stavební konstrukce, pokud to bylo ještě v těch domech možné. A dokonce jsme využili té příležitosti, že to byly domy z druhé poloviny 19. století převážně. A je ten historický stavební materiál, jako jsou znělcové kameny, čedičová dlažba, pískovcové bloky, pískovcové schodiště. Jsme se snažili, řekněme, odvážet a deponovat zatím, aby jsme do budoucna mohli tyhle předměty využít. Už se i stalo prostě, kam se hodí, jako řekněme, takovýhle historický kus konstrukce, tak tam teď vlastně máme kam sáhnout a můžeme tam instalovat. To jsem se chtěl zeptat, co vlastně, jak je těžké zvolit, co vlastně jako odvezete, co vlastně využijete, jako pro tu, aby to vlastně dodalo, to musíte vlastně, že už jako i předpokládáte, jak by teoreticky vypadala i ta výstava, nebo dá se to jako určit, nebo protože třeba spoustu věcí teoreticky odvést, nejde odvést všechno, že jo, a vy z toho musíte vyselektovat ty podstatné věci a třeba jestli někdy nelitujete, že třeba proč jsme nevzali tohle, nebo jak je to obtížné vlastně? Je to utrpení samozřejmě, úplně děsivé utrpení, když stojíte u třeba právě nějakého historického domu, který zanikne a teď říkáte, co jako můžu odvést. No, samozřejmě nelze odvést všechno už jenom z důvodu toho, že bychom už neměli kam co dávat. Máme samozřejmě limitované prostředky. Ale zase na druhou stranu se člověk opravdu jako nemůže držet úplně zpátky, protože, jak říkáte, vy pak přijde ta situace, řekne, ježiš, já jsem to nevzal. A samozřejmě ta situace přijde vždycky, jo, nakonec. A samozřejmě ano, už uvažujeme i z hlediska nějakého výstavního využití, ale samozřejmě ne všechny věci víme, že někdy vystavíme, takže se věci ukládají buď na deponii nebo přímo do depozitáře jako sbírky. Takové předměty, ale říkám, jako ty naše limity jsou poměrně jako posunuté už docela jako do široka, takže už jsme schopni transportovat ledasco a neomezujeme se tím, co zbalíme do kapsy nebo do kufru. Takže teď třeba nedávno tady České dráhy rekonstruovali objekt a uvnitř kolega archeolog si všiml, že uvnitř jsou litinové sloupy. Udělali jsme si rešerži o tom objektu. Zjistili jsme, že to je nejstarší dochovaný průmyslový objekt na území města Ústí nad Labem zhruba z roku 1860. A ty litinové sloupy jsou tedy vlastně jako z tohle období a to vlastně, řekněme, byl i počátek výstavby těch průmyslových objektů, to znamená velmi zajímavá záležitost. Ale takový litinový sloup už stojí, už samozřejmě váží, že jo, 1,5-2 tuny, že jo, to už prostě do ruky nevezmete.
Takže už se na to musí objednat auto s hydraulickou rukou, už u toho musíte samozřejmě jako asistovat, mít to kam složit, je to už trošku jako logisticky náročnější záležitost, ale máme zase ustěhování leda z čeho, jo? Tady máme příz lodě na dvoře, tuhle jsme stěhovali první parní kotel, nebo kotel z prvního parního stroje v Ústí nad Labem, takže jako jsme schopni už odstěhovat kde co, máme výborné kolegy šikovné s technikou, kteří jsou ochotní nám za často sponzorsky prostě přijít pomoct a vlastně sdílet s námi, řekněme, ten opatrný přístup k těm, k těm předmětům, protože se s tím musí nakládat velmi opatrně, aby nedošlo k poškození. Takže no, je to někdy těžké. Třeba takhle jenom příběh osobní, měl jsem možnost získat ležácký sud z velkopřezenského pivovaru, který má 2,30 m v průměru, obrovský dubový sud, sloužil jako chatka někde na zahradě. Tak jsem přišel celý nadšený za panem ředitelem, že teda taková, a kam to dáme? A on řekl, že si jsem se už nezbláznil. Takže nakonec teda, aby nedošlo k zániku tohoto ležáckého sudu té chatky, takže ho mám u sebe na zahradě. Nemohl jsem dopustit, a žena svolila, takže nemohl jsem dopustit, aby teda šel zanikl. Jasně. Jednou, pokud se samozřejmě v muzeu najde místo, tak se tam může vrátit. Srdce historika nedovolilo. Já jsem se právě chtěl zeptat na to, jestli vlastně jsou i diskuze nad tím, jako mezi vámi, jako odborníky, že stojíte před tím barákem a někdo chce prostě, jako že někdo vidí a chce vzít tohle, někdo chce tohle, ty diskuze asi tam logicky musí být, že jo? Jo, rozhodně samozřejmě přírodovědci mají jiný zájem než historici, ale musím říct, že zrovna přírodovědné a historické oddělení velmi kooperuje zrovna u těch demoličních akcí, jak tomu říkáme, že máme kolegu vedoucí přírodovědného oddělení Vencu Berana, který je opravdu jako hrubě stavěný a má velkou páru, takže toho si vždycky potřebuji vzít na takové demoliční práce. A je to samozřejmě největší rozpory spíš míváme v tom, spíš jako my odborní pracovníci s kolegy, kteří mají na starosti správu objektů, protože ti jsou zodpovědní za to, jestli se vejdeme nebo nevejdeme do těch našich depozitárních prostor a vždycky se takhle jako ten kolega se takhle vždycky chytne za hlavu a říká, co jsi to zase dovezl, kam to dáme. No tak, ale zatím jsme vždycky jako našli nějakou dohodu, takže to... Jasně. Vy samozřejmě chodíte a jak jsi zmiňoval, že jo, tak hledáte zajímavá místa nebo zajímavé předměty, ale stává se vám někdy, a ty jsi to zmínil možná i na začátku, že třeba občané vám něco přinesou, že něco najdou na půdě nebo něco takového. Bylo třeba něco, co vás jako vyloženě překvapilo, že to byla naprostá rarita třeba, která opravdu se objevila? Děje se nám to dost často. Zaplať pánbu. Jako, myslím si, že to je tím, že máme jako muzeum velmi dobrou pověst, že ta naše hrabošivost, kterou teda projevujeme a prezentujeme, vlastně sklízí poměrně jaksi pozitivní ohlas. Takže si lidé prostě řeknou, že to stojí za to nás třeba upozornit. Občas to třeba jsou jako méně zajímavé věci. To jsem se chtěl zeptat, ale, jak vlastně, ten člověk pozná, že to pro vás může být zajímavý? No, like to nepozná samozřejmě, nebo většinou to nepozná, ale my se spíš držíme jako hesla, že vlastně jako nechceme nikoho zklamat. Jo? To znamená, že nikoho vlastně pryč nepošleme a když donese něco, co skutečně jako nemá pro nás hodnotu, tak se vždycky domluvíme a řekneme, můžeme to předat někomu dalšímu a tak dále. Takže se snažíme samozřejmě, aby ty věci došly k různému užití, takže rozdistribuováváme ty věci pro to, kam co by mohlo přijít. Teď zrovna budeme stěhovat kolegům do Pardubic obrovskou ledničku, která tady zůstala zapomenuta v jedné ústecké škole z 50. let v krásném stavu, ale byla vyrobena v Pardubicích. Je to škoda samozřejmě jakoby zlikvidovat, že jo? Tak jsme se, a kolegové z Pardubic jsou nadšení, takže my jsme taky nadšení, že těch 300 kolo jsme tahali ze sklepa a strhli jsme si u toho pomalu záda, prostě jako nebyla to zbytečná práce. Takže tak to je. A tím pádem teda opravdu se nám občas dostávají do ruky špičkové záležitosti, špičkové památky. Ono často je třeba i v rozporu s tím, jak se lidé představují poklad třeba. Jo? Prostě musím říct, že pro nás víc než drahé kamení a šperky prostě jsou věci s příběhem. To znamená, když jsou skutečně jako příběhem zakotveným tady regionálně. Takže vlastně informace by se dalo říct, pro nás to nejzajímavější, nejdůležitější. Kdo používal, kde to bylo. Přesně tak. Samozřejmě ten předmět samotný je hezký na to ukazování v té výstavě,
ale vlastně tu informaci, kterou nese, tak ta je vlastně pro nás ještě cennější, že rozšiřuje tu znalost o té regionální historii. Můžeš poodhalit třeba konkrétně nějaký předmět, který se tady třeba objevil? Já mám pořád v hlavě. Já jsem prostě velmi se intenzivně zajímám o historii šichtových závodů, tedy po té pozdější setuzy. A my jsme tam právě byli v době, kdy se tam se prodávala ta polovina toho podniku k nadnárodnímu koncernu Glencore a dělali se tam velké čistky, hodně se bouralo. A my jsme tam vlastně jezdili, byli jsme v monterkách prostě týdny v kuse, zašpinění, jak jsme odsud tahali, co bylo jako stálo podle nás záchranu. Mezi ní docházelo i k likvidaci bývalého archivu, kde jsme také zase nazbírali spoustu zajímavých věcí a prostě byli jsme v kontaktu s těmi zaměstnanci, s těmi srdcaři, kteří prožívali v té fabrice celý život. A pak za námi prostě přišel takhle jeden z nich, pan Svoboda, a přinesl z kanceláře něco, co už dostal, když nastoupil prostě v 60. letech, tak mu to předal kolega, který to sám převzal někdy už ve 30. letech, byl převáčný, ještě zaměstnanec šichtů a byla to nádherná porcánová bysta dívky Elida, což byla, to bylo jako logo vlastně kosmetiky Elida. Nádherný kus s krásným příběhem. No a my jsme to zveřejnili, tuto akvizici výbornou, to byla prostě takhle vysoká keramická plastika, vista, no a ozvala se nám rodina, jejíž maminka stala modelem té plastice. Takže jako, je to jako, jak to říci, ta energie, kterou do toho vložíte, tak ona prostě jako zesiluje jasně. A najednou prostě z Rakouska přijde ta informace a měli jsme z toho celou výstavu. Malá výstava, dívka Elida a bylo to... A je to konkrétně spojený vlastně ještě, jo, takže vy vlastně spojíte několik příběhů do toho. Já teda teď jako, že teda úplně to, a vzpomněl jsem si úplně na, teď nevím, film Titanic, jak vlastně nalezli, a je to samozřejmě film a tak dále, ale jak prostě se jim ten příběh jako najednou spojil, tak se mi to opravdu líbí, že tohle takhle je. Kdyby náhodou třeba někdo doma šmejdí po půdě, že jo, nebo něco takového, dá se třeba rozpoznat, že to může být, protože spoustu lidí si myslím, nebo spoustu těch předmětů velmi vzácných, pro vás velmi zajímavých, co se vás zlikvidovalo tím, že to je krám, takzvaně, a vyhodíme to. Že jo. Dá se třeba dopředu rozpoznat, jestli by to pro vás bylo zajímavé, nebo teďka, kdyby nás někdo sledoval a říkal, je, my tam po babičce máme někde v nějakém sklepě nějaké věci. Má to cenu jako se vám nosit, nebo má cenu podle něčeho poznat, že to pro vás může být zajímavé? Jsou nějaké takové ty prvotní třeba, dejme tomu, faktory, podle čeho by teoreticky to pro vás mohlo být? Je to samozřejmě hodně těžké dávat nějaký návod. Rozumím. Vždycky je nejlepší, říkáme každému, zavolejte, my prostě rádi investujeme čas, i když přistíme, že to třeba jako není ta cenost, protože když to jednou podceníte samozřejmě, tak nevíte nikdy, o co přijdete teď a příště. To znamená, že rádi poskytujeme konzultace, pokud je nějaký předmět, kterému hrozí třeba zánik, obhozí, nebo někdo ho chce prostě opravdu jako darovat, tak to samozřejmě beze všeho, i některé předměty i kupujeme, když je to opravdu jako věci skutečně mimořádné hodnoty pro regionální historii a ten vlastník, řekněme, chce prodat, to je taky legitimní samozřejmě způsob, jak dostaneme do muzea předměty. No a takže to je, ta nejlepší cesta je prostě zavolat a kontaktovat nás. Pak samozřejmě jsou symboly prostě takové, které, po kterých se dá, tak je určitě, že by to byla zajímavá věc, a to znamená nějaké regionální nápisy, znamená jako zejména pomístní názvy, také názvy místních firem a tak dále. To jsou samozřejmě věci, které si tady nás zajímají primárně, protože jsme městské muzeum. Byť samozřejmě máme ten přesah poměrně široký, zvlášť v oblasti těch dějin českých Němců, ale samozřejmě primární zájem je pro nás regionální dějiny, tedy dějiny okresu, můžeme říct, Ústí nad Labem nebo Ústecka. Takže to je vlastně ta jedna z věcí, která by třeba teoreticky pomohla tomu, jestli vás oslovit nebo ne. Já se musím zeptat, ty jsi zmiňoval teďka, že vlastně neplánujete výstavy, nebo teďka nemáte žádné výstavy, protože logicky se sem ani nestanou případní návštěvníci, ale když se taková výstava plánuje, můžeš mi říct, jak to vypadá vlastně od počátku, od takového toho prvotního projektu, teď nevím, jestli to říkám terminologicky správně, to znamená o to, že hele, budeme mít výstavu na téma
to a to a teďka až po ten finální produkt, že já si vemu tu stupenku a teď jdu tou výstavu a teď se jako takhle dívám, jak vlastně jdou ty jednotlivé kroky, jestli bych mohl poodhalit, jak vlastně ty výstavy se tvoří, aby my diváci, který jako přijdem, tak aby jsme si v duchu řekli, je, hele, to je hezký a vy třeba zatím máte několik měsíců práce, příprav, dohadování, jestli bych mohl poodhalit. Často vlastně jsou to jsou to roky, které jsou pro přípravu výstavy. Je to, ale samozřejmě to neznamená, že by jsme si řekli téma výstavy a teď začneme pracovat a za pět let. Jasně. Tak to nefunguje, je to prostě tak, že výstavy většinou vznikají k tématu, k kterému už je jakoby něco nabádáno, nebo už jako to znamená, že vždycky je samozřejmě prvně vymyslet atraktivní téma. Často se snažíme samozřejmě navazovat na nějaká výročí, nebo třeba kumulujeme témata, když někdo z kolegů z přírodovědeckého oddělení přijde s nějakým tématem, třeba řeka, že jo? Takže to, tomu se dá prostě kromě té přírody se k tomu nabalit samozřejmě jako doprava, jo? A tak dále. No a tak je tady teda ten samozřejmě první název, je to téma. Potom je kurátor té výstavy a ten samozřejmě musí udělat jakýsi scénář té výstavy. Můžeš laicky říct český kurátor, protože dívají se děti ze základky. Co si mám představit pod pojmem kurátor? Je to vlastně jako, můžeme říct, ten, kdo to má na starosti. To je prostě ten, který šéfuje celému, řekněme, týmu a ten, který vymýšlí tu zásadní jako koncepci toho té výstavy. Takže on vymyslí, o čem ta výstava bude, už konkrétní náplně jednotlivých místností, to se samozřejmě řekne, kolik místností chce mít k dispozici. No a my se snažíme tuto věc samozřejmě jako nedělat v jednom, protože jsme tady tým, který je jako velmi sehraný a samozřejmě všichni už máme zkušenosti z výstav, takže pak se sejdeme a snažíme se jako kreativně vstupovat i těm druhým kolegům do práce. To znamená, že já se pokouším vymýšlet kolegům z přírodovědného oddělení, jak prezentovat třeba vidru. Prostě, jo, a naopak zase kolegové z přírodovědného oddělení přijdou a řeknou, hele, do tohoto tématu bychom dokázali vrazit takový a takový zvířátka. Takže takhle prostě jako kooperujeme, takže pak opravdu jako máme takový brainstorming a střílíme nápady. Ty nápady se pak samozřejmě třídějí, vyřazujou. Důležitý je samozřejmě nejen správně, informativně představit to téma, ale také udělat jako to zajímavě, že? Atraktivně a také vždycky pak do toho máme složku pedagogiky muzejní, to znamená, aby tam byla sféra taky, aby se na to dali navazovat pedagogické programy, to znamená, aby to bavilo děti, takže zase to je další oddělení, které do toho vstupuje. No a pak je finále, když už teda vlastně můžeme říct si, je ten scénář jako vymyšlený, tak pak se osloví architekt a vlastně s architektem se řeší potom ta kreativní a atraktivní vlastně forma, ten obal na ty věci a často architekt ještě přijde sám s nějakým nápadem, jak nějakou věc jako představit originálně, takže se vlastně ještě pořád jako piluje. No a všechno je to samozřejmě na papírech, ale stejně ten proces toho budování ještě přináší řadu jako kreativních úprav do toho procesu. Samozřejmě musíme včas nechat natisknout popisky, snažíme se mít více jazyčné výstavy, zejména tady česky a německy v tom našem prostoru. No, je to takový opravdu jako proces, který samozřejmě potom v těch pár dnů před finálem už je velmi hektický, začíná být, je to i trošku nervozita, začíná být jako padat, protože řekněme, vždycky jsme si říkali, že bychom měli mít výstavu týden před vernisáží hotovou, ale vždycky to dopadne tak, že pět minut před přestřižením pásky se ještě lepí poslední popisky, ono to tak jako, jak to říci, dodává celé tvorbě vzrušení a samozřejmě adrenalin, jak si můžeme říci, ještě budí kreativitu. Ano, větší výkony. Ano. A větší výkony, takže nakonec vlastně to těm výstavám prospívá a my pak zase máme takovou jako tou vernisáží, takový opravdu jako velmi výrazný předěl, když se nás padne ta všechna tíha. Rozumím tomu. Můžeš třeba časově říct, já vím, že každá výstava asi trvá nějak jinak, ale dejme to, my si se bavíme řádu několika desítek měsíců, příprava měsíců, nebo dejme tomu dnů, od toho, dejme to, já vím, že si povídal, že to musí být připraven, ale dobře, dejme tomu, že určí se datum, kdy ta výstava, dejme tomu, bude nějaké významné výročí a od toho, kdy se to začne dávat poprvé na papír a ví se teda, že se začíná jako připravovat ta výstava. Máte spoustu materiálů samozřejmě k tomu, ale řekneme si a teď je začneme třídit a k tomuhle tomu datu dáme výstavu. Řekněme, my vlastně jakoby plánujeme výstavní plán, máme tak jako 2-3 roky jako dopředu podrobnější, pak se samozřejmě takhle ty velký zásadní výstavy se dělají takhle jako daleko dopředu a pak samozřejmě ty menší výstavy se do toho vkládají ještě průběžně, takže můžeme říci, že nejkratší dobu, kdy víme o tom, že budeme dělat výstavu,
vlastní autorskou, tak prostě to je tak rok, rok a půl. Mm. A začne se teda jako tu přípravu a ta vlastní stavění potom je samozřejmě se dané tím, že to, jaká je akorát, že my musíme jednu výstavu zbourat a druhou postavit. Jo, to se nemůžeme dovolit vlastně jako říct, počkejte, teď máme muzeum zavřené, stavíme novou výstavu. Je to tak, samozřejmě to musíme jednak mít i dobře načasované, aby muzeum nebyl třeba jednu chvilku prázdné, mm-hmm. jo? To znamená, aby mm-hmm. jedna výstava stála, druhá se budovala. A opačně, a to vlastní stavění výstavy, to je pak jako opravdu tempo a to je kolem řekněme jednoho měsíce, jednoho někdy víc týdnů než ty čtyři. A samozřejmě vždycky musí být ještě mezi tím čas na zbourání, jo? Tak je to, protože samozřejmě zbourání výstavy, čím náročnější stavbu si vymyslíte. Jestli tak budou ty litinový sloupy, tak to se... No, jako samozřejmě se někde, občas je to jako velmi, velmi jako i těžký fyzicky. Rozumím. Když prostě jsme vlastně rekonstruovali loď, můžeme říct, jako v patřech jsme donesli skutečně jako až se mnoha set kilogramové části lodě, kterým jsme sestavili takovou jako imitaci lodě. Takže prostě samozřejmě to potom je náročnější bourat, musíme třeba někdy vymalovat. Jo, protože samozřejmě ty stěny mají, my pracujeme i s barvou stěn, že jo, věší se na stěny, znamená se často musí malovat, tmelit, máme sádrokartonové stěny, o kterých vyřezáváme díry, ty zase musí zacpat ty díry, takže je to taková složitá, pracujeme s přívodem datových kabelů a elektriky, rampy osvětlovací. Je to taková jako komplexní a technická záležitost, takže vlastně si člověk zatím musí představit i tu práci těch montérkách. Ta finální jako podoba potom vypadá pro nás jako pro diváky velmi, velmi krásně, ale teďka, jako když to tak hezky povídáš, tak si opravdu tak člověk asi uvědomí, co zatím všechno musí být. A já potom, když procházím těma nasvětlenýma a samozřejmě chodbama a dívám se na ty krásné věci, co tam jsou vystavené, tak to je takový příjemný. Do toho mám takový dovětek, tak vlastně, že to mám tak, že jak člověk je pořád v té stavbě, tak vlastně ztratí tuhletu možnost toho překvapení. Prostě, se nechat najednou ohromit tou hotovou výstavou, protože vlastně ty vidíš procesu. Rozumím. A vidíš, že tady se řeže polystyren, pak se natírá najednou bavho a divák přijde a už vidí jenom skálu výstavcovou. Neví, že to bylo řekl jako hrouda polystyrenu. Takže vlastně jsem si i řekl, když je výstava některých kolegů, na kterých se jako fyzicky nemusím podílet, tak jako řeknu si, nepůjdu tam, prostě chci si zažít ten wow efekt, prostě otevřít dveře a nechat se jako trošku jako šokovat tím, co zase vymysleli ty architekti a co zase jako ty řemeslníci byli schopní dodat a jak jsme to dokázali krásně prezentovat. Je třeba ta výstava přenositelná i do jiného? Funguje to, že vy třeba uděláte hezkou výstavu a třeba vás oslovejí vy z Pardubice nebo někde a řeknou, hele, my ji chceme taky a vy v podstatě jim jako na zakázku nebo něco takového uděláte výstavu přímo jako třeba v jejich muzeu? Funguje to taky nebo ne? Funguje to opačně, že my si občas půjčíme výstavu u některých kolegů, ale samozřejmě to dost náročná záležitost, protože výstava je šitá na míru. Rozumím. Často je tematicky a my, když si půjčujeme výstavu, taky chceme regionalizovat. Jo? Takže tady třeba byla velká výstava z Národního muzea k pověstem, českým pověstem, což byla teda opravdu náročná záležitost, stavěná skutečně z masivní kulatiny, tady byly prostě hradby a byly tady sruby a tak dále. No a my jsme tuhle výstavu přenesli vlastně do našich nových prostor a vlastně jsme ji, můžeme říct, z mnoha ohledů jako dělali znova. Jo? Ale téma bylo, byla základní jako struktura, my jsme ji samozřejmě rozšířili akcentem na místní pověsti, že jako samozřejmě Ústecko a vůbec Ústecký kraj máme tady že vazbu na řadu pověstí, Stadice samozřejmě, Říp, já nevím, bitva Lučanů, no teď se nespomenu, je to kousek u Postoloprt. Takže zkrátka jako bychom se akcentovali tyhle ty věci, půjčili jsme si samozřejmě spoustu dalších záležitostí, doplnili jsme to o nějaké nové věci, trošku proměnili. Takže ono to sice půjčení výstavy je, ale řekněme 80% práce stejně musíte oddělat. Takže to je ten základ. A to se mi bude fungovalo, kdyby si od nás někdo vzal výstavu, tak asi bude pracovat podobným způsobem, protože putovní výstavy to je jako úplně jiný druh. A ty se samozřejmě už budují a ty budujeme taky. Vybudovali jsme řadu velmi pěkných. A ty potom prostě jsou opravdu dělané tak, aby byly snadno postavitelné, aby byly snadno transportovatelné, aby měly velkou výdrž, protože se samozřejmě instalují opakovaně. My jsme měli putovní stavy, které prostě měly desítky štací, jezdili jsme se zapomenutými hrdiny po celém Německu a Rakousku.
A prostě to je úplně jako jiná sorta a to se musí přelišet úplně jinak. Rozumím. Máš třeba, nebo můžeme poodhalit třeba jaká výstava, teoreticky, se, já vím, že to je hrozně těžké říct, jaká výstava byla nejúspěšnější tady jako za tu dobu. A třeba i poodhalit, dejme tomu, že ta situace, která teďka je, že za nějaký čas skončí, a co třeba muzeum jako připravuje pro nás, budoucí návštěvníky, třeba až budeme moc navštívit muzeum, jaká tady třeba bude nějaká výstava, nebo jaká výstava se plánuje, je to možné poodhalit? My máme, takhle začnu tím začátkem, to znamená to hodnocení těch výstav. Jako muzejníci a galeristé máme takové Oscara, jmenuje se to Gloria Musealis, je to prostě skutečně soška, kterou dostávají muzejníci a galeristé za tedy řekně, nejlepší výstavu, nejlepší projekt, nejlepší publikaci. A my jsme v této soutěži už opakovaně uspěli a vlastně poslední výstava, která získala Gloria Musealis, byla výstava tenkrát na Západě, která připomínala 45. rok, tedy závěr války. A měla skvělý velký ohlas, že se nám do toho krásně, řekněme, načasoval zase objev jednoho velkého pokladu, sudeckého pokladu, jak se říká tady slangově, tedy velkého depotu ukrytého na konci druhé světové války, který jsme tam celý vystavili. Tak to jenom k tomu asi, kdybych měl vyzvihnout nějakou jednu výstavu, jinak se účastňujeme této soutěže s výstavami každý rok. Býváme dobře hodnoceni, ale řekněme, ty nejvyšší pozice jsme pár let neobsadili. No a co se týče tedy toho... Co bude teďka? Co bude, co jako plánujeme? Plánujete teda? My jsme připraveni, máme postavy dokonce. A? Takže teď tady akorát aktuálně bude výstava, a vlastně už je, akorát ty návštěvníci nemohou vidět, výstava Ich bin ein Widra, což je krásný výstavní, nebo to byl krásný projekt dokumentační našeho přírodního oddělení, které opravdu jako dokumentovalo návrat vidry u nás už vyhubené zpátky do naší přírody. Využili jsme jen tak jako k tomu názvu, využili jsme to, že vlastně ta vidra k nám přišla z Německa, takže vlastně každá vidra, která tady dneska žije na našem území, byla původně německá vidra. Tak to teď vlastně už je ta výstava je postavená, čerpá vlastně z několikaletého projektu, v němž jsme hráli jako muzeum jednu stěžejní roli, dokumentace tedy té populace vider v českých zemích. No a pak tedy, a to pozor, tady na té výstavě to vlastně můžu udělat rovnou reklamu. A ta výstava vlastně má i svoji živou složku, jo? Čili většinou se očekává, že muzeum budou jenom vyspaná zvířata, tak ten na této výstavě rozhodně neuvidíte jenom vyspaná zvířata. A dokonce, tady budeme trošku jako fušovat do řemesla zoologickým zahradám, budeme mít i krmení těchto tvorů, které na té výstavě vlastně prezentujeme v té živé formě. Neprozradím nic víc, ať jsou posluchači překvapení a přijdou se nám podívat. No. Pak je tady výstava, kterou máme dodanou externě, to je výstava k výročí Řehlovického kulturního centra na statku, tedy poplužním, krásný objekt s dramatickou minulostí a se zajímavou náplní porevoluční, který vlastně pomáhali nějakým způsobem z ruin formovat výtvarnici z Čech a Německa. A dlouho plánovaná výstava teda u nás už je taky postavená, taky bohužel zatím ještě nepřístupná, tak doufejme, že ji brzo uvidí. No a pokud mám mluvit o budoucnosti, tak teďkon připravujeme výstavu k zajímavému fenoménu a málo známému fenoménu z ústecké průmyslové historie, a to je výroby lahví. Tady v Ústí nad Labem byla největší lahvárna v Rakousku-Uhersku, původně to byl sesterský podnik ústecké chemičky, která zde vyráběla zejména demižóny pro transport kyselin, ale později se z toho stala vlastně lahvárna. Máme obrovskou sbírku, vlastně můžeme říct jednu z největších sbírek lahví nebo obalového skla, bych to trošku jako rozšířil to téma mezi českými muzeji. No a odprezentujeme tedy vlastně tu výrobu těch lahví, vůbec celý ten zajímavý svět vratného skla v minulosti a samozřejmě jak v minulosti dávné, v toho 19. století, tak v nedávné minulosti ta sklárna zanikla až začátkem 90. let. No a to je teda teďkon vlastně projekt pro
pro nejvyšší období ta výstava měla by otevřená na začátku příštího roku. No ale co nás čeká v naší budově, co není tedy přímo expozice jako nás jako muzea, tak to je výstava, velká výstava vlastně mezinárodního významu, Naši Němci se jmenuje, je to výstava obrovská, která tady bude zabírat dvě patra, stálá expozice k dějinám německy mluvícího obyvatelstva českých zemí. Není to sice jako výstava naše, jako našeho jako městského muzea, je to výstava naší, řekněme, partnerské organizace Collegia Bohemica, ale my jako muzejníci se na té výstavě velmi úzce podílíme a také řada artefaktů na té výstavě vystavených bude pocházet z našich sbírek. Tak to se máme na co těšit. To mělo být podzim nebo léto už letošního roku. Tak to se máme rozhodně na co těšit. Já malinko zase otočím stranu, nebo otočím list. Ty jsi zmiňoval Ústecký patriot. Já si myslím, že Ústí nad Labem a i z toho našeho rozhovoru, který už samozřejmě něco z toho zaznělo, je patrné, že Ústí je bohaté město právě na tyhle ty historické věci. Ale mohli bychom třeba zmínit nějaké, jako, dali se tak nazvat, Hrad Střekov. Že jo, víme Větruše a tak dále, ale jsou tady, dejme tomu, nějaké objekty nebo nějaké zajímavá místa, která třeba té lidské, nebo té veřejnosti, která, dejme tomu, je jako já, laicky vzdělána a jsou jim třeba utajena, ani o tom nevíme. A vy třeba jako odborníci třeba tušíte, jak je třeba nějaká budova, velmi, velmi cená, velmi třeba historická, má zajímavou velmi historii. Můžeš poodhalit třeba podle tebe, které ty ta místa, nebo která ta místa tady v Ústí nad Labem jsou opravdu tímhletím zajímavá třeba? My máme bohužel Ústí smůlu na to, že vlastně tady je velmi málo památkově chráněných objektů, když bychom se porovnali s jinými velkými městy tohoto, ale neznamená to, že tady ty památky nejsou. Samozřejmě Ústí bylo velmi postižené jak bombardováním z druhé světové války, tak potom těmi hromadnými demolicemi v dobách socialismu. Ano, zanikla řada historických staveb, ale řada jich tady stojí a často právě jsou přehlíženy. Nedávno byla prohlášena památku například parní vodárna na Střekově, nikdo ani nevěděl ani z odborníků, že tam taková věc stojí, že to je objekt, který kdysi pumpoval do lokomotiv vodu a že se zachoval i ze strojovým vybavením. Mezitím stačil nadšenec pan Dundr, který o tu vodárnu pečuje pod hlavičkou Zobrinské muzeální železnice, celou vodárnu zprovozně. Dneska to je jediná parní vodárna funkční skutečně na páru v republice. Úžasná kuriozita. Když jsme u parních vodáren na hlavním nádraží, nenápadný objekt, který stojí vlastně před hlavním nádražím směrem k západním nádraží. Zase je to parní vodárna z roku 1851, je to vlastně, můžeme říct, jeden z mála autentických svědků výstavby první železnice skrz Ústí nad Labem. Krásný objekt, momentálně bez využití, doufejme, že brzo využití najde, protože bylo fajn, kdyby se jako začlenil do fungování města, byl jako vlastně představen veřejnosti. Když bychom měli říct, opravdu utajená, ta utajená místa, samozřejmě uvnitř těch areálů, těch podniků je řada velmi pozoruhodných věcí. Já jenom teďkon z hlavy prostě vytáhnu kompresory, vodíkové kompresory v bývalých šichtových závorech, které později se tuze, které sloužily ke stužování tuků. Úžasné stroje, jak z filmu Ocelové město, prostě setrvační kola 2 metry vysoká, pocházejí někdy z kolem roku 1920. Prostě tohleto strojové zařízení je tam v původním objektu, dneska už neprovozované, ale prostě stojí a samozřejmě se musíme snažit i takovéhle věci nějakým způsobem ochránit a zakomponovat do té historické stopy tohle města. Tak to je zajímavý, protože kolikrát se kolem toho chodíme a vůbec si vlastně neuvědomujeme, jaký poklad je, dejme tomu, za těmi zdmi, které vypadají naprosto normálně, ale pro vás historiky to je třeba naprosto unikátní. Ty jsi zmínil i, že se tady bouralo velmi, velmi zásadně kolikrát a tak dále. Spousta Ústečan nadává, že třeba Ústí nemá vyloženě takovou tu jakoby koncepci nebo něco takového. Nemůžu posoudit, nejsem na to odborník. Ale kdyby ty si měl třeba zmínit, jaké ty zásahy do toho, třeba do té historie města byly jako jakési milníky. A můžeme to vzít opravdu třeba od daného počátku. Ale co pro tebe třeba bylo zásadní, jak se to Ústí nějakým způsobem tvořilo, až se dostalo do současné podoby? Samozřejmě zásadním milníkem pro Ústí byla průmyslová revoluce, protože Ústí bylo, to vždycky říkám samozřejmě trošku nadsázkou, tak jako zapadákov, taková venkovská destinace, kam jezdili lidé odpočívat a hledat romantiku. Tady všechny strany byly porostlé vinicemi, tady se pěstovalo a lisovalo nejlepší víno z Čech, se říkalo, že bylo ústecké, podskalské.
A tady prostě byl hradbami obehnané městečko, kde uvnitř města a za hradbami žilo kolem 1500 lidí. Jo. Tohleto se změnilo zásadně samozřejmě nejdříve zřízením železnice a objevem uhlí. A tyhle věci prostě od té poloviny 19. století prostě došlo k jako radikální proměně města z toho vinařského romantického městečka v průmyslovou metropoli. A to město samozřejmě velmi bohatlo, že uhlí mělo vlastně na patě své hranice. Tady bylo velmi výhodné postavit prostě továrnu, protože levná doprava uhlí, levná přeprava surovin a materiálu, Labe, železnice, posléze tři železnice, které se tady křížily, prostě ideální poloha pro jakoukoliv fabriku, takže to bylo vlastně město velmi bohaté. Zároveň samozřejmě město, které tady byl obrovský boom také, co se týkalo populace, že takže to jako to rostlo, protože na konci 19. století tady žilo už 40 tisíc lidí. Takže samozřejmě to sebou přinášelo také exhalace, sociální problémy. Takže to samozřejmě všechno jako sešlo to město výrazně proměňovat. Vidíme tady ty obrovské vily továrníků, vidíme tady ty velké bankovní domy. To samozřejmě zase, že to se stavilo všechno na úkor těch středověkých domečků, které se bouraly, aby udělali místo pro tu velkou městskou zástavbu. No a pak tam přišlo to bombardování, které samozřejmě výrazně zasáhlo jádro města, protože cílem byla železnice, která vede prakticky centrem, takže to také byly výrazné zásahy. Pak přišel ten po únorový vývoj, který si řekněme kladl jiné hodnoty a Ústí mělo po vzoru Drážďan se stát prostě moderním městem. Měla se smazat samozřejmě ta minulost jak kapitalistická, tak samozřejmě ta minulost německá, která s tím městem byla bytostně spojená. Takže se tady stavily, byly tady velmi velkoryse urbanistické jaksi ideje, jak tím městem jako výrazně pohnout. Byly to samozřejmě věci jako pro zlepšení kvality života z tehdejšího pohledu, hygieničtější život, jo, vybavení samozřejmě, komfort všech těch bytů. No, ale ukázalo se vlastně, že sice tohle jako je může se zdát jako teoreticky jako posun, ale vlastně se tím jako maže vlastně ten duch toho místa, o kterém jsem tady už na začátku mluvil. A vlastně to město začalo ztrácet jako tvář. Jo. Nemělo ani takovou, protože ty velkoryse územní studie nebo ty urbání ideje se nepodařilo naplnit, že jsou naplněny částečně. Takže teď tady máte prostě čistá historická zástavba z 19. století, k tomu ty obří baráky, k tomu předimenzovaný komunikační systém, prostě 4-6proudové silnice, tady máme vedle muzea, která vede od nikud nikam a bylo kvůli ní nutno zbourat dvě uliční čáry, prostě jako udělala se obrovská jizva do centra města, takže to je vlastně taková, řekněme, nedotaženost ani z jedné, ani z druhé strany, nemáme ani historické město, ani moderní město a je to na další generace, aby se tyhle jizvy nějakým způsobem zacelily. Tak je to asi tak. A samozřejmě problém je, neskončil ani socialismem, protože řekněme tady jako chyběla nebo chybí do dneška nějaký větší cit vlastně pro ten rozvoj toho města, pro ty archeologické hodnoty. Prostě jde o to, každý si říká, že v Ústí není co zkazit, což je samozřejmě asi to nejhorší, co může ten, kdo v Ústí chce investovat, mít na mysli, protože jakmile má na mysli tohle, tak můžeme si být jistí, že vlastně jako nepřinese něco, co by mělo tohle město posouvat dopředu. Takže to bych jako řekněme bral i jako záležitost nejen minulosti, ale i budoucnosti, že to ten úkol tady před sebou máme, aby jsme to město rozvíjeli kultivovaně a vlastně mu se snažili vložit tedy jako řekněme nového ducha třeba, ale samozřejmě ducha zajímavého, za kterým třeba sem přijedou i jiní lidé se jako podívat. Přesně jak jsi zmínil, je to běh na dlouhou trať a je to běh pro právě patrioty, kterým vlastně to Ústí není lhostejný a chtějí nějakým způsobem to Ústí zvelebit. Kde tobě je v Ústí jako nejlépe nebo nejhezčí? Co máš vlastně, jakou část Ústí ty máš jako nejraději a proč? A teď ne domov, to je logický, a ne muzeum, to je logický, jo? Aby jsme jako vyloučili tohleto, ale kde se ti vlastně, jaká část Ústí se ti nejvíc líbí a proč? Já bych to možná nebyl úplně konkrétní, ale byl bych, jednak co mám Ústí strašně rád, je ta
nezřetelnost vlastně, nebo můžeme říci, nebo jasné nevymezení vlastně hranic města, jo? Že, mm-hmm. že tady jako přechod z té urbární krajiny do té divočiny mm-hmm. je vlastně často nečekaný a přichází v různých úrovních mm-hmm. a vlastně zkusí vyběhnout do lesa, je prostě otázka 10 minut, ano, jo? A ano, může být centrum města. Někdy jo, ano. Pak, co já vlastně mám rád, já mám trošku rád vlastně jako i ty kontrasty, vlastně to s tím souvisí, jo. Ty mm-hmm. kontrasty, které v tom Ústí jsou, je to vlastně, že jo, ten tovární komín na pozadí toho netknutého jako lesa, ty divočiny, mm-hmm. těch skal, prostě mm-hmm. těch vodopádů. Mm-hmm. Já když prostě do Ústí lákám svý kamarády třeba z Moravy, že máme chalupu na Moravě, odkud pochází moje babička, a oni samozřejmě se zdráhají, že se přijde, a pak je prostě vezmu takové samozřejmě, jo, jako si tady řada věcí, které je šokuje, ale pak vlastně je dokážu jako jednoduše šokovat i těmi pozitivy mm-hmm. toho města právě ve vztahu k tomu, k těm nádherným výhledům, těm mm-hmm. scenériím. Prostě je tady samozřejmě i příjemné místo jako na bydlení ve vztahu mm-hmm. k tomu, že se tady dají najít lokality, kdy skutečně máte do centra kousíček a kousíček do lesa, máte úžasné výhledy, že jo? To je prostě mm-hmm. opravdu, jako když se postaví, dobře podaří postavit dům, tak je to něco, že nepotřebujete televizi, stojíte mm-hmm. před oknem a kocháte se. Takže tohle to asi mám na Ústí nejradši. Mm-hmm. No. A samozřejmě to ještě ta A ještě ta dramatická minulost, samozřejmě, jako to je to, co tady rozhodně jako není nuda být muzejníkem a historikem. Tomu rozumím. Těch příběhů asi, které se tady vlastně prolínají tím Ústí nad Labem, ať už spojené s válkou, je velká spousta. Máš nějaký na mysli třeba? Jako drama. Teďko jako nevím, co konkrétního, ale těch dramat tady samozřejmě je spousta. Jsou to věci, které by mohly posloužit jako filmové náměty. Teď mm-hmm. jsem zrovna se nedávno věnoval německým antifašistům jako mm-hmm. v jedné knize. A když jsem prostě ty příběhy četl, jsem si říkal, že to není možné, jako to, kdyby napsal scénarista v Hollywoodu, tak ho s takovým scénářem vyhodějí, protože řeknou, to jste si pustil fantazii na špacír, tohoto nám diváci nesežerou. Takže jako takhle se tady prostě, ale jinak říkám, těch příběhů tady fakt spoustu. Napoleonské války mm-hmm. samozřejmě, no. Samozřejmě druhá světová mm-hmm. válka, že to je prostě to opravdu... Nebyli jsme nudné město. Ne. Jako, a nejsme. A nejsme asi, já si myslím, že historici jako i z té naší minulosti, přestože samozřejmě máme, nebo naší současnosti, přestože máme spoustu výhrad, tak v ní najde řadu takových dramatických mm-hmm. poloh, které budou pro toho vlastně konzumenta té historie mm-hmm. jako atraktivní. Mm-hmm. Co dělá Martin Krasek, když nestuduje historii a nepracuje s historií? Je to jako těžko říct, protože u mě jako ta hranice mezi prací a volným časem je jako setřelá vlastně už, jo? Takže když jdu s holkama na vejlet se svým, tak prostě se snažím samozřejmě vždycky navíc, tak kde si potřebuji něco prohlídnout. Někdy je to samozřejmě trošku dramatičtější, když prolejzáme třeba nějaké opuštěné tovární objekty, ale samozřejmě prostě jo, tak asi samozřejmě rodina je to nejdůležitější po té práci. Mm-hmm. Ještě to zní strašně. Společně s prací. Ano. Ale my si po práci... To vystříleme. Když po té práci přijdu domů, tak... Jasně. Tak jo, takže samozřejmě jako taky máme velkou zahradu, takže prostě takový jako zvelebování místa, kde člověk jako žije, snažím se... To je zase problém, no, se snažím uplatňovat neustále nějaké předměty ze zaniklých objektů, tak aby jako někde měli nějaký další život. Sud na zahradě. Třeba sud na zahradě, no, že to je, pořád si musím někde něco vymýšlet, aby nezanikla určitá hodnota. Ale já si myslím, že to, co si prostě zmínil, že vlastně ta rodina a ta práce, pokud vlastně funguje, tak vlastně to krásně prolíná a ty získáváš vlastně, když tě práce baví, tak získáváš vlastně energii z práce, kterou můžeš vlastně uplatnit doma a stejně tak, když to funguje doma, tak vlastně tu energii z domova uplatňuješ práci. Takže pokud to takhle jako funguje, tak je to nej jako asi lepší a nejhezčí, co jakoby může být. Ty jsi zmínil, že vlastně i v rámci těch výletů s rodinou jako cestuješ a díváš se takhle po té historii. Ono to je logické, já jsem pohybově úplně jinak, ale je teda fakt, že třeba když jsme vždycky někde u nějakého bazénu, to je jako úplně
mimo, ale když jsme u bazénu a manželka vždycky se ptá, proč furt po těch lidech koukáš. Já vždycky říkám, já se dívám, jestli se někdo netopí. Jo, protože jak je člověk jako samozřejmě zafixovaný jako, učitel plavání nebo něco takového, tak vždycky říkám, hele, to prostě nemůžeš jako odbourat tu práci a jako šmiknout. Mm-hmm. Tak podobně to máš asi ty. Ale stalo se ti někdy, že v rámci naprosto nevinného výletu si objevil něco, co jako si v duchu říkal, ježiš, to je taková náhoda a hned třeba jsi to uplatnil v práci? Stalo se něco jako jo? Jo, to se samozřejmě stává dost často, teď to jako, teď jenom, ale to samozřejmě není to jako žádný objev, jo, ale jenom prostě ty koncerny jsem byl jako na Bukovce, na Bukový hoře, na vysílači se podívat a samozřejmě ta historie, že jo, dramatická s ostřelením původního vysílače, který vyhořel pak stavbou té největší betonové stavby vůbec v Čechách. A teď prostě jako to přijde člověk nabušen těmi daty k tomhle místu a najednou tam je prostě jako nenápadná garáž a já někomu říkám, ježiš, to je, ta střecha je z toho starého vysílače. Tak tam byl tam teda potom správce objektu, jsem se ho ptal, říkal, jo, máte pravdu, to jsou poslední kusy starého vysílače a z toho jsme tady udělali garáž. Jo, takže, a střecha je tady nebo mu tam zůstala? Jestli jste mu ji neodvedli. Ne, to je tak těžká, takže jsme ji samozřejmě neodvedli, ale je to fajn, samozřejmě i pro mě jako pro historika je fajn, že vlastně jako v terénu existuje artefakt, všechno odnášet nemusíme samozřejmě, když jako to má dobré místo v tom terénu. Jak je to prýmá a je to vlastně jako opravdu krásný kus technické památky, druhotně užitej a vlastně nebýt toho, že pro něj někdo vymyslel to druhotně využití, jak už by dneska byl celý rozstaven a takhle kus starého vysílače prostě je tam poblíž toho nového. Teďka je takové období, že třeba děti ještě jako už vypadá, že by mohly začít jít do škol a mají třeba relativně volný čas o víkendu a tak dále, rodiče a hledají typy na výlet. Kdyby jsem se zeptal, jaký výlet by tady v okolí nebo v Ústí nad Labem doporučil Martin Krsek pro, dejme tomu, žáky základní škol, by se tam šli podívat a velmi v krátkosti jim řekl, co tam vlastně jako je historicky, dejme tomu, cenného. Kam bys tady třeba děti s rodičema poslal, ať se jdou podívat, že to opravdu za to stojí. Tady v Ústí. Je to tak jako, že samozřejmě mohl bych teď lovit z klobouku nějaké jako méně obvyklé typy, protože mám a mám je rád, ale vlastně, když jako chci evergreen, takovou jistotu, když mi přijde návštěva, tak si vždycky dáváme výlet lanovkou na Větruši a pak samozřejmě po hřebeni, nebo po hřebeni po té stráni k Vaňovským vodopádům a na Vrkoč a prostě z toho je každý pav, protože tam je všechno to, co Ústí nabízí. Prostě jsou ty po cestě ty výhledy, je tam ten les, je tam vlastně ta hranice toho města, to znamená na dohled, že o toho náměstí už jsem v divočině a ještě přijdu k tomu vodopádu, což je jako prosto úchvatná scenérie a nahoře ještě navíc ta přírodní památka Vrkoč. A samozřejmě, když jako jsou to trošku jako odolnější jedinci, tak tam nekončíme. Přejdeme přes Zdymadla, technická památka, taky je to jako úchvatná stavba. A pak si to vyšupneme ještě nahoru na hrad Střekov. A pak, protože bydlíme na Střekově, tak potom ještě protáhnu partizánskou stezkou nebo ovčí stezkou, jak se říká, kde se ukazují, což je málo známe, tam je velká řada kráterů po výbuších leteckých pům. Přesně tak. A to je v tom terénu velmi dramatická stopa té minulosti. Člověk si opravdu představí, že dneska vidí, že po těch 70-80 letech je tam prostě kráter 10 metrů v průměru a 5 metrů hluboký, jak mohl vypadat těsně po tý a vidíte, že jeden vedle druhýho. Říkáte si, co v tom lese ty lidi asi zažívali, když tam byli. Takže jo, a takhle my potom vyjdeme na Střekově a je to jako vejlet skoro na celý den. To určitě vlastně přes přehoupnutí přes ten hrad Střekov vlastně dolů a tam potom doprava po té partizánské stezce. Přitom je to vlastně jako městská trasa, můžeme říct, jo. To je vlastně tak, jinak samozřejmě výlety jako v rámci okresu, těch je tady strašná spousta, ale skutečně jako jít si na území města, jako vlastně můžeme říct si v centru, si projít takovýhle krásný kus divočiny, tak tohle to je jako unikátní. Mm-hmm. Jak teďko nakorát s kolegy budeme vyznačovat novou stezku, která vlastně existuje, budeme ji přeznačovat opatřovat novými informačními tabulemi, a zase to krásně vede z Brný, s průčeskou Roklí a pak vrchem zase jako se sejde u hradu Střekova, že a takových okruhů tady zrá pustí vymyslet spoustu. Takže rozhodně typy jsou. Jedna z posledních otázek, nebo vlastně poslední otázka, kterou vždycky svým hostům dávám. Martine, mělo zaznít něco, na co jsem se nezeptal? To znamená, je něco, co by si chtěl sdělit lidem, komukoliv, a nebyl prostor, nebo nepadla takováhle otázka? To znamená,
cokoliv teďka, co máš na srdci, může zaznít a je to poselství, dejme tomu, od tebe pro naše diváky, třeba ohledně historie, ohledně nějakého vzkazu, ohledně, ať neničí lidi historii, nebo neničí lidi věci, cokoliv, co máš na srdci, může teďka zaznít. Já mám samozřejmě pocit, že jsem se tady jako vykecal šíleným způsobem a že to nikdo ani neunese, to je vyslechnout to celé, takže bych to opravdu jako nerad asi natahoval, ale jo, jako samozřejmě rád nějaké poselství připojím, prostě skutečně si myslím, že je to strašně důležité zajímat se o historii místa, v kterém žiju, už jsem řekl několikrát, skutečně poznat, ohmatat si toho ducha místa, protože pak se v tom místě žije mnohem jako lépe, člověk k němu jako hledá výrazně lépe vztah a také samozřejmě pak také mnohem lépe vypadá ta péče toho člověka o to místo. Takže to je možná jenom můj apel, aby vlastně lidé jako nežili v anonymním prostředí, ale aby si skutečně zjistili, jak vlastně, co má za sebou to místo, jak formovala historie to místo, v kterém žije. A třeba tam najde mnoho inspirativního. Martine, mnohokrát děkuji za tvůj čas, že jsi na nás udělal čas. Mnohokrát děkuji za velmi zajímavou a poutavou diskuzi. Dámy a pánové, to byl Martin Krsek, vedoucí oddělení historie Ústeckého muzea. Děkuji za pozornost. Naschledanou. Já moc krát děkuji za tu příležitost se tady takhle vykecat. Díky.